Svěř se. Za půl hodiny. Svěř se, no. To už je tak čtvrtý, ale. Dáme chlastačku, dáme a cháčku. Dobře. Ochu, na tom macháčku bych mohl tě rozesraný, vole. A jo, jak to bacha. Jak to bylo? Já jako, ne. To bacha. To bacha, vole. Takže na záchytku, jo, rovnou s tebou. Já jako... Zásadně na záchytku. Ne, bacha. Už je v pohodě, vole. Já, kamoše. Hej, já nějaký kamoše prostě, já je mám, vole, zastrčený, vole. Kde ho má já? Kde? Kde? Prostě, já je vezu dom. To bylo na Pokud ty jdeš vtípák, vole. Ale ne, víš co, vole. Já je vezu dom. Už to bude video roku. A najednou, vole, slyším. Pokud ty nebudeš moc říct, než tak měsíc. A oni jsou, vole, Pokud to bude video roku, toto, vole. Cože se střílijou? Ještě jednou nám to řekneš, Střídal. Píčo. Co? Ty dostaneš do rypáku. No seš. Tak jak ty, vole. Aspoň není poblité, pochcané, posoplené, vole. Prochcané ani země. Ale jmenuje se Ctírat. Děcka, pojďte se podívat. Pojďte se, hej, to máme. Někdo pro ten tábor, vole. Zavolej, může ty... Vy nemáte někdo trubku, svoláme to, vole. Krizová konference, vole. Jak to budeme řešit? Tak dopijeme Ferneta, ne? Pak se ho oddáme. Ctiro! To prodáváš tu nohu, vole. A mladá už mě bude... Ctirade, ale toho Ferneta snad dopiješ, ne kurva, když jsme ho už rozdělali kvůli tobě. Velký jako kurva. Co Ctirade? Necháme jim tady Střídat jako překvapení. Dojď, hoď po něm nějaké klaci. Vědma, vole. Já potřebuji to mučinu, které ta slezáková do prdele spí. Ctirade, co? Fernet? Dáme? No, fer. Dáme? Dovezli tu lamorku. No fer musí být, vole. Dívej, přijela třídní, vole, už veze za 103 litrovou flašku, vole. No to, tak to i vyžujem. Ale mezi náma je to normální. Hej, to není normální. Pamatuješ, jak se to ještě jmenovalo, Ctido? Já jsem kurevský alkoholik, a to není normální. Já poruchám, vole. Neviděl jsem. Za celou dobu jsem neviděl. Takže on se mnohokrát pobluje a má prostě podávat to chuť. Sorry, možná. Na to nemá chodit. To je dobrý, já to přežiju. To video mi za to stojí. Nechceš si dát ještě hlavu do ohniště, třeba jenom tak zecu? To je bojový.